Kolu. Mají dvě kapacity. Ale já myslím, že mi tady ty světí jak vy. Pomalej. Mají dvě kapacity, jo? Nerozumím. Pro ně je charakteristické, Že se regulovaná veličina Ty jdeš na pivo. po odběru nebo poruše okamžitě nemění. Takže statická plocha Ještě jednou, mají dvě kapacity pro ně charakteristické. Mají dvě kapacity pro ně charakteristické. Veličiny. že se regulovaná veličina Nebyl tak to je Kristus. statická plocha regulovaná mají dvě kapacity, pro ně je charakteristické, že se regulovaná veličina. No a teď to má. to je, tak. celý ne, ale že A tak. nejde, Pro ně charakteristické. No. Po odběru nebo poruše okamžitě nemění. Že se po odběru nebo po poruše. Tak jo. Takže jo. Ty jsem si tak já ty. Ty na to budeš dělat. Ale myslím si, že to nechám, protože jako to je fakt. Dělej. Kde vlastně ohřívá tlačí. Tam se ohřívá. Tlačí. Ne, to má ještě jinak To znamená, že to bylo zároveň to první,